Dobrý večer, modeláři a modelářky. Tak téměř po 4 dnech jsem tady zas a dnes jsem teda tady sám, jak vidíte. Ale nebude to na dlouho, protože už za 3 dny tady bude vedle mě sedět Zdeněk Šebesta. Dneska jsem s ním mluvil a chtěl jsem tak z něho trošku vytáhnout, na co se třeba máte těšit. Tak něco málo z toho prozradím. Samozřejmě mimo to, že se s váma podělí o nějakou svoji historii, ale taky hlavně donese ukázat svůj první, úplně první airbrush, kterým stříkal. Mimochodem jsem ho měl i já, ale já už ho nemám. Naopak se na to těším, že ho po x letech uvidím. No a hlavní téma bude, říkal mi, že teda se podělí s váma o nějaké zkušenosti, s kterýma pistolema, s kterýma airbrushama stříká, a takový, jako řekněme, nosný téma, co vám chce tady ukázat, bude ultrazvukový nůž a vůbec všeobecně, co se týká 3D tisku, jak on dělá 3D tisk, jak ho opracovává, čím to dělá a tak dále. A k tomu se samozřejmě nabízí ten ultrazvukový nůž, který sebou veme a předvede vám ho tady. Jo, takže to už je vlastně teďka pozvánka na pátek na další stream a docela si troufám říct, že s hodně vzácným hostem. A jsem moc rád a děkuji mu za to, že moje pozvání přijmul. A dále bych taky chtěl samozřejmě poděkovat všem, co podpořili opět tvorbu tohoto kanálu. Je to Juraj, Roman Ulbert, Honza Zeman a Jirka Brat teď aktuálně, takže vám všem patří díky. A nezapomeňte na to, že vy všichni, co jste podpořili tuto tvorbu nebo tvorbu tohoto kanálu, tak máte pořád slevu v nákupu u Artur Model Centrum Praha. Jak už jsem to říkal hodněkrát, pro vás všechny, co podporujete tvorbu, takže máte už jenom po registraci, máte první slevu a dalších 10% nastává v případě, že jste podpořili tvorbu tohoto kanálu. Takže nezapomeňte, pořád tohle platí. Jenom teď tento týden ještě zkusím s panem Kučerou doladit, jestli to protáhneme teda i na únor. Takže to vám včas oznámím, ale teď určitě ještě do konce ledna, kdo podpoříte samozřejmě, tak můžete využít této další slevy u Artura. Taky bych chtěl připomenout, už si objednáváte trička, já je teď už tento týden ještě zadávám do výroby, takže abyste se teda, jak tady někdo vznesl, myslím, že to byl Honza, lépe poznávali na těch soutěžích a výstavách, tak teď to zafungovalo prej docela dobře v Hradci. Takže si dál pište o trička, napište velikost, po případě kolik kusů a já to samozřejmě zařadím, já vás zařadím do výroby na trička. Tak ještě jednou opakuju a ještě to zopakuju na konci, samozřejmě stále a celý rok bude platit moje novinka na tento rok nebo taková výzva. Pomáháme modelářům, už víte, že tady byly dva. Poprvé Bob, po druhé David, Tonda tady byl, přijel až Střebíče, chválil si to, rozjel se doma, co odsud odjel a je nabitej a má hlavně v sobě strašnou chuť modelářit. Takže vy ostatní pořád toho můžete využít. A pokud si chcete užít svůj vlastní večer, kde chcete poradit, s čím máte problémy a tak dál od modelářů, tak neváhejte, napište mi, jsou, jak jsem říkal, dvě možnosti, ať už přijedete osobně, a nebo se už dneska samozřejmě, jak už víte, do mého vysílání můžete napojit takzvaně virtuálně, ať už přes Skype nebo přes Discord. Takže tohleto samozřejmě vám připomínám. Co nás dnes čeká? Čeká nás tohleto. Už všem se teď třeba předem omluvím za to, že dnes to nebude úplně ostavění, protože, jak už jsem říkal, musím taky
vaše dotazy z mailu a přání, co byste chtěli vidět, tak, takzvaně plnit. A dneska, protože už je to nějaká doba, co zase utekla, chci to mít za sebou, abych vyhověl těm, co jste si psali o test barev Life Color, tak to nastane právě dnes. Taky tady mám, jak vidíte, rydla. Jo? To jenom v rychlosti tady zopáknu, jaký rydla je možno použít, protože jsem zachytil na Discordu diskuzi o rydle. Byl tam jeden začátečník, který opravdu chtěl poradit, tak já je tady v rychlosti jenom ukážu. Já vím, že už jsem o tom dělal speciálně stream, teď už nevím samozřejmě datum, ale je to dohledatelný pochopitelně v popisku, ale já to tady v rychlosti jenom zopáknu, ukážu, jaký já používám rydla. A taky a tomu se vrátíme z minulého týdne, protože jsme si tady chtěli ukázat chipping, kde já jsem to nastříkal, ale už samozřejmě časově jsme nezvládli, nebylo to suchý, nemohli jsme si ten chipping potom tady ukázat. Víte, že jsem použil chippingové vodičky od Sierra Hobby, od Vallejo a od MIG Production. Jo, takže to si takhle jako ještě zkusíme ukázat, jak to zafunguje. Nesahal jsem na to vůbec, je to týden to takhle zůstalo, je to teda už jako samozřejmě suchý. Takže na to si dneska ještě ukážeme. No ale takový to hlavní téma zase je test barev. Jak už víte, loni jsem to odstartoval na vaše přání. Byly tady Vallejo, byly tady Hataki, byly tady Agami. A samozřejmě těch barev je celá řada. Dnes teda Life Color a taky nás do budoucna čekají Mr. Paint, C-čka Gunze, H-čka Gunze. Tam je jednak LP-čkový a XF-kový, že jo, protože LP-čkový jsou lakverový, zase XF-kový jsou akrylový. Takhle tohleto všechno postupně nás čeká v tomto roce, že budeme vždycky v nějakým streamu věnovat jakoby hlavní téma test nějakých barev, o kterých si píšete. A pochopitelně to nejde dělat v tom streamu, když mám tady hosta. Tak já vás jdu pozdravit. Úplně první tady byl Zdeněk Šeda. A napsal to super. Zdraví modelářky a modeláře. Vše nejlepší dnešním Zdeňkům, modelářům k dnešnímu svátku. Ať nám to dobře lepí. No, takže Zdeňku, já se samozřejmě přidávám a všechno nejlepší k tvému dnešnímu svátku a všem Zdeňkům. A ať vám to teda pořádně lepí. A zdravím dál Branislava Kleina, Milana Strapače, Vášu Růžičku, ahoj Vášo, Tondu Boudnýho, který tady byl a využil výzvy, pomáháme modelářům, Viktora Zdráhala, zdraví Moravu, můj rodný kraj, Roman Jindra, Romane, pracuju na tom převodníku, už bys to možná měl tento týden dostat, z těch XFek na Mr. Paint, a je tady i Aleš Štika Barakuda. Pořád tam máš Aleštika Barakuda, já vím, že jsi tady mluvil o tom, že to Barakuda asi teda jako dáš pryč, ale jsi tady tak. Mimochodem stream byl skvělý, mě se teda líbí, byla sranda, vidělo to už hodně modelářů, takže tímto ještě takhle na dálku jednou děkuji Alešovi, že přijmul moje pozvání a byl tady se mnou. A tuším, že tady určitě nebyl naposledy. Petr Pechanec, dobrý večer. David ze Slovenska, nazdar Mílo a všetci modeláři. Zdravím tě, Davide. Čau te všem. Martin, taky zdravím. Samozřejmě otázky na mě. Zavináč Plastic Modeling. Dneska to tady bude hlídat Emil, alias pan Lorenz. Psal mi Oliver, že bohužel má práci až dneska úplně nějak do pozdního večera. Tím ale samozřejmě i tak zdravím Olivera. Tak, bratko Z, to budeš ty ten, co ano, jste probírali, pokud se nepletu, ty rydla, že jsi začátečník a jsi poradě s rydlama, tak ti tady v rychlosti. Já vím, že ti tam kluci psali, v pořádku, dávali fotky,
Já jenom v rychlosti se tady o tom zmíním, abys věděl, co třeba používám já. A měl si trošku víc jasno, protože začátečníkům je třeba pomáhat a opakování je matka moudrosti, jak já říkám. Zdravím všechny modeláře. Modelář Michal Zoubek. Tak to jsou jasně pozdravy, takže klidně už můžete i začít se mě ptát, na co chcete. Dobrý večer, Jirka Karkulík, Martin Chládek, Lubo Vysoký, Lukáš Jupa, Petr Řezníček, pozdraví, Gold for Inpainting z Maďarska nás zdraví, ahoj. Dobrý večer, modeláři, a Postoloprt. Artur je skvělý modelářství, byl jsem tam pro BF109 F2 Libovkové stavebnice, ano. Dobrý večer, Mílo, pohodové sledování dnešního pořadu přeji všem modelářům a modelářkám. Trička jsou pouze černá, zatím jenom černá. Uvažoval jsem i o bílých, ale jak mám ten znak, nebo bílý určitě ne, tam by ten znak, že jo, česká zanikl to bílý v tom znaku, takže můžu samozřejmě ještě, jsem se bavil, probíral jsem to s přítelkyní, že možná třeba tmavě šedý, takže zatím černý. Aha, budou rydla, právě dnes jsem se na to ptal. No, ano, říkal jsem, že se na to ptal, zaregistroval jsem to. Dobrý večer všem, ano, zdravím. Pepa Palacký, pozdě, ale přece seš tady, díky za to. Ahoj, Mílo, posíláš nějaké potvrzení na ty objednávky triček, psal jsem si o jedno, tak za to dorazilo. A vidíš, na to jsem úplně zapomněl, dorazilo. Ale já jsem teď říkal, že už jste si někteří napsali potvrzení, ti asi potom napíšu asi kam, já nevím, jestli jsi tam posílal už i zásilkovnu, takže samozřejmě se ozvu hned, jak to bude aktuální. Martina Humajová tady dlouho nebyla, myslím, že poprvé tady je v dnešním roce, v novém roce, pěkný večer všetkým. Golem, ahoj Mílo, ahoj modeláři, Golem, jasně, Honzo, díky, že jsi tady. Taky jsem si Mílo užil, určitě to někdy zapáknem. Sparta, píše Aleš, jasně, Sparta jede. Ahoj, píše Vojta. Bude první ten chipping, anebo něco jiného? No, můžeme klidně udělat první chipping a pak rychle půjdeme. Ahoj, Mílo. Jo, Tomáš dělá invazní pruhy na Mustangovi. No jasně, Tomáš, tak makej na invazních pruhách a pojďme se teda podívat a uděláme si ten chipping, co jsme začali minule, ať to vidíte. Takže použil jsem tady vrtuly právě ze Spitfirea z pětky, nastříkal jsem ji stříbrnou. Označil jsem zezadu Bčko jako Vallejo chipping, medium chipping, Sko jako Sierra Hobby a Mic Production Mko. Takže jsem to nastříkal, na to jsem dal teda černou, matnou od XF Tamku. No, teď potřebujeme vodu, akorát teda v případě tohohle přípravku ne, tam doporučují výrobci, že použít na to přímo tohleto. Takže tímhle to stříkáte, tím to potom i vlastně sundáváte dolů, jo. Ale v případě Vallejo, v případě Sierra Hobby a v případě i od Amomic nebo od AKčka se to potře vodou. A štětečkem, nebo i někdy v některém případě i třeba párátkem se dostává pryč a dělá se chipping, ta barva vlastně. Takže dávám vodu, vemu si tady nějaký štětečky, mrknu se nějaký trošku, který mají, ono to chce trošku, ne úplně měkký ty štětiny, ale něco takového malinko tvrdšího, zase ne moc, ale já jenom se podívám, kde máme ten Mic Production, ten je tady, takže zkusíme si první Vallejo.
Takže Včko Vajecho. Takže po třem, mělo by to se samozřejmě nechat chvíli působit. Ta voda. Připravím si tady i párátko. A vždycky by se trošku ten štěteček měl být vlhkej, když to začneme, a tohle to jde teda brutálně dolů, jo. A určitě vím, čím to je. Je to tím, že jsem toho chippingu tam dal velkou vrstvu, jo. Takže tady samozřejmě dá se to, já jsem zabral teda úplně moc, samozřejmě dá se to teď korigovat, jo, když už třeba vím, že to takhle hodně smilo, tak samozřejmě teď už opatrně, jo. Ale vesměs samozřejmě je to na vašem nejlépe nějakou dobovou fotografii, jo, držet se jako neúplně jakoby se do toho pustit, pokud máte přímo třeba dobovku, kde ta vrtule, že vidíte, že jde vidět, v kterých místech jde vidět na ten kov, na ten dural, tak samozřejmě nejlépe podle toho. Ale tady vidíte, že to šlo teda velice, velice rychle, ale pokud budete používat ten chipping medium od Vajecha, tak určitě tam si dávajte pozor s tou vrstvou, jo. Tady to evidentně určitě bylo tím, že jsem tu vrstvu dal asi dal se mi tam moc toho chippingového efektu. Budeme na syrahoby. Tak, syrahoby je tady. Jo. To znamená tady tenhle ten. Tenhle ten přípravek. Jo, tady už to samozřejmě trošku můžete. Tady to jde tak, jak by to asi mělo jít. Pokud chcete nějaký škrábanečky vyloženě, můžete takhle použít párátko. Ale tohleto, já jsem říkal už minule, že zkoušel jsem i ty Amomix, jsem tady měl jsem i ty AKčkový, ale potom, od chvíle, co jsem tady vyzkoušel tu zimní, jsem předváděl tu zimní kamufláž na zkušebním křídle s tímhletím přípravkem od Syrahoby, mimochodem zdravím Mariana Bunce, ten tady bude taky. Připomínám, já vím, že už jste mi to psali před týdnem, jsem se na to ptal poprvé, Marian Bunc chce vědět, co byste chtěli vidět ve streamu. Takže klidně pište i dnes večer. Vím, že už tam nějaký dotazy před týdnem padly. Já nevím, jestli to vidíte, jo, vidíte. Jo, takže třeba takhle. Takhle teda syrahoby. Jo, a pochopitelně můžete ještě, jak jsem říkal, i párátko použít. A to se samozřejmě týká i, když si dáváte, já nevím, někde mezi křídlem a trupem, kde se hodně, že jo, chodili mechanice, piloti, tam se taky hodně jakoby
to někdy lezlo až na plech, tak tam samozřejmě je stejný postup, jo. Takže takhle, no a zbývá nám ten MIG Production. A tam teda se to má dělat přímo tou vodičkou, jo. Jednou jsem to kdysi dělal, už si teda nepamatuju. Jak to dopadlo, ale myslím si, že to bylo taky v pohodě. No, taky to jde krásně. Ono, když tomu přivoníte, je to úplně na jiné bázi, než jsou ty všechny ostatní, jo. Proto možná i oni to mají udělaný, že se to má smívat přímo touhletou vodičkou, na kterou to jste to nastříkali, jo. Tak funguje to taky super, jo. Takže je na vás, co zvolíte, co vyzkoušíte. Nemám tady samozřejmě už ty, jak jsem říkal minule, ty MIG Production nebo AKčko, to je na stejné, všechno na stejné bázi jako tohle. Smívá se to, narušuje se to nejdřív teda vodou a funguje to de facto všechno tak nějak podobně, jo. Za mě momentálně, i kdybych třeba měl dělat zimní kamufláž, tak rozhodně bych použil ten Sierra Hobby efekt. Ona se i tak jmenuje SN01 Chipping zimní kámo. Jo. Takže posuďte sami, jak to dopadlo. Samozřejmě, když to máte už namočený, tak tyhle ty rýhy tím párátkem jdou úplně skvěle, jo, do toho udělat. To nějaký takhle. Takže MIG Production, Sierra Hobby a Vajecho. Jo. Takže to bychom měli chipping, který jsme vlastně dorazili, dodělali z minula. Tak. A teď teda ještě v rychlosti, než ještě jo, ještě tady něco na něco zareaguju. Co máte na mě za dotazy? Mílo, mám otázečku. Mohl by si někdy se věnovat lupáním dekálům? Často čítám o tom, ale principu pořádně nerozumím. Ano, chystám se na to. Správná otázka, správný dotaz a děkuji za něj. Chystám se na to, protože vlastně na tom Mustangu, teda Mustangu, jak před tebou je Mustang napsané ty invazní pruhy, na tom Spitfireu, co děláme vlastně od Eduardu, co stavíme ve speciálu, tak tam vlastně budu dávat otisky z Eduardiácký a chci je před váma i potom sloupnout. Jo, to znamená v jeden večer, asi už příští týden bych to chtěl, je usadíme. A další týden budeme loupat, jo? Takže určitě to bude do 14 dnů. Určitě, tady je otázka, jestli se ten chipping od Vajecha na 30 sem dá, ale to jako budeš na tom podobně, jak já jsem to stříkal, možná moc blízka. Já jsem si totiž vůbec neupravil tlak, tam je důležitý. Bavili jsme se o tom, že tady u téhohle chippingu on je jako hustý oproti všem těm ostatním přípravkům. Takže zvýšit tlak
z větší dálky a fakt jenom jednou, dvakrát přejet. Tady ti hrozí, když to uděláš štětečkem, tak ti možná může hrozit to, co mě tady, že jsem to vlastně udělal tam, že jsem tam udělal velkou vrstvu. Ale když se ti podaří to fakt jenom, já bych to teda štětečkem, možná bych to trošku rozředil vodou, jo. Viděl jsem právě, říkal jsem to minule, David Damek tohle používal v některých videích, tohleto chipping medium od Vajecha, a on si to do té pistole rozředil vodou, jo. Takže pokud, v případě štětce za mě, neskoušel jsem to, ale co bych udělal, tak bych si to možná malinko rozředil vodou a jenom bych to takhle bych to jednou líznul a šel bych od toho, nechal bych to usunout, pak na to dal barvu. A pokud budeš opatrný, já jsem samozřejmě na to hned teďka, když jsem to potřel tou vodou, tak jste viděli, že já jsem do toho tím štětcem, a to je právě štětec, který docela má ty chlupy takový, nechci říct ostrý, ale takový trošku tuší, což je na to určitě ideální, na ten chipping potom. A já jsem do toho tady hodně hňápnul a proto mi to udělalo tady takový velký loupanec, ale pak už jsem si dával pozor a stejně se to dalo i tak jakoby nějak vykorigovat, že by to, jo, že to bude, že to fungovalo, no, takže určitě štětcem to udělat můžeš. Dá se tím chippingem sundat i nepovedený nátěr, například když udělám přetah? To si netroufám říct. No, to je tam, to je těžký, no, když uděláš přetah, tak to zase je asi potřeba potom zase tou barvou, co si přetáhl, zase přetáhnout zpátky, že jo. Nebo u nějakých, já třeba u nevím, když se mi někde to stane někde na kabině, nebo u kabiny, nebo tohle, tak to většinou oškrábu párátkem, což jako jde. Ale pokud je to barva na barvu, tak tam určitě ti tohle to asi moc nepomůže, no. Přesně tak, tady dnešní moderátor Emil píše, že chipping připravek musí být mezi dvěma vrstvami barvy, když si sundá tu horní, jasně, je to tak, že? Proto jsem já dal první stříbrnou. Pak jsem dal chippingový přípravek a dal jsem tu druhou, jak tady píše Emil, a pak se to sundává. Zdarec všichni příznivci udržitelného modelaření a skvělých streamů náčelníka. Díky. Nevím, jestli jsem to říkal, dneska už máme 89. stream. Už se blížíme pomalu ke stovce. Takže díky vám za to, že sem chodíte, že tady jste, proto to pořád je takový, jaký to je. Tak, ještě teda k těm riddlům. V rychlosti, pak už jdeme na live kolorky. Mělo ocenil bych, kdyby v tom vysílání se taky probral moderní proudový letadla nebo inbox na tyto stroje, je toho tady málo. Asi máš pravdu, že dělal jsem teda, jako určitě jsem dělal na moderní letadla inboxy. I na techniku samozřejmě, že jo. Ale kdyby se to možná mělo samozřejmě vzít, jak to, tak asi bylo možná druhováleční letadla určitě víc, to je pravda. Ale jo, já se tomu vůbec nebráním, jo, to většinou to je o tom, že takhle, když mi Eduard dodá teď třeba novinky, co budou, já nevím, jo, na únor, nebo i speciál hobby, tak si vyberu, ne že všechny, ale vždycky aspoň jedno z toho vyberu. A udělám ten inbox, no, když jdu si půjčit stavebnici k Arturovi, tak je to taky, jo, zeptám se Michala nebo pana Kučery, co je aktuálně novýho. A tam samozřejmě si vybírám i z jiných firem, nebo, jo, a tam oni mi řeknou vždycky, co je aktuálně novýho, jo, takže pokud je to dobrá technika, že je zajímavá, nebo to, taky sem beru, takže. Ale asi
si myslím, že je možný, že bylo určitě asi teda víc druhoválečných letadel. No. No, co já mám tady těm rydlům v rychlosti? Co já tady mám za rydla? Mám tady teda Mr. Paint, ale mám jenom ten na obnovu krytek. Toto není vyloženě rydlo na přerývání, je to tohleto. A oni ho i vlastně dělají kvůli tomu na obnovu krytek. Já ty ještě dělají samozřejmě ty dvě, které jsou teda vyloženě přerývací. Taky jsem je měl, ale nemám je momentálně, tady nemám. Ale ty mě až tak nevyhovovaly. Jo. Samozřejmě každému vyhovuje něco jiného. Pak mám teda tady ten Tamiya. Jo, ten má i rezervní tady, myslím ještě dvě tam jsou ta násada, jakoby. Za mě je to ani ne moc ostrý, ani ne jako to, je to tak akorát. Za mě třeba ty Mr. Paint jsou na můj vkus, říkám, jo, opět opakuju, na můj vkus, až moc ostrý, docela. Musíte se s nimi naučit dělat, jo, s těma Mr. Paint. Tím nechci říct, že chraň bohu, že jsou špatný, jo. Spousta modelářů si je chválí. Mě úplně teda, jakoby jsem s nima moc nadšený, jsem s nich nebyl. Takže tohle to je další, tam je já. Potom tady mám Trumpetýr, dělá to, bavili jsme se tady už, když jsme to probírali dopodrobna, že to dělá i Hasegawa, dělá to i Revel. Taky takový ideální rydlo. Pak tady jsem si pořídil, a to mi dal tip, Přemek Šedivý, ten mi to dokonce jednou poslal do vysílání, já jsem mu to potom vracel, pak jsem si ho sehnal právě na stránkách, na e-shopu Speciál Hobby. Tady tohleto. Ale dneska jsem zaregistroval právě v té debatě na Discordu, že momentálně nejsou. Jo. Tady je dobrý to, že touhletou stranou si uděláte tu vodící linku, takzvaně si to předrijete, nebo předznačíte a potom samotným rydlem to dokončujete. Jo. Takže moc výborný rydlo. A potom tady tohleto, který jsem si udělal podle jednoho, prodávalo se loni, v Mošoni dovezl ho Michal Hradecký a dal mi ho. A Viktor mi udělal vlastně ty samý s mým nápisem, ale je to hlavně, že vám to dávám do soutěží, nebo vám to přibaluju k výhrám a tak dál. Jo. Takže tohle to je další rydlo. No a pak mám tady takovou tu mini pilečku, to je myslím Master Tools firma, a s tou já si to nejdřív takzvaně taky předchystávám tu linku a potom to dokonču s některým z těchto uvedených rydel. Je to podobné jak tady tohleto, jak jsem o tom teď mluvil, jo. Akorát, že tohle není pilka, to je takový tupej nůž, řekněme, ale umí udělat tu vodící linku a potom samotná panelář se dokončuje potom už tím samotným rydlem z téhle strany, jo. Takže pokud nemáte tohle, tu mini, tak samozřejmě si můžete pomoct žiletkovou pilkou, jo, ať už v držáku, nebo spíš samotnou v ruce a předrýt si to tou žiletkovou pilkou. Co se týká těch rydel, tak jo, já dělám tady s těma dle, no, a kombinuju to, jo. Není to tak, že bych vyloženě používal jenom jedno, jo. Takže jak kterými, kdy se mi kam hodí, do jaké části toho modelu. Když se budu bavit tady o tomhle, tak to je přesně ono, že si
Teď tam ta paneláž je samozřejmě, že jo, ale tam jde o to, když ji obnovujete po tmelení, že jo, tam úplně se vám ztratí ta paneláž, tak je dobrý si nejdřív tu vodící linku podle pásky udělat, ať už podle dymopásky, téhle té, že jo, nebo já jsem tady, bavili jsme se o tom už pátek s Aldou, teď nevím, kde jí. Jestli jsem jí... Jo, já jí věnoval právě Tondovi, když tady byl, ty zelený, u Artura je prodávají ty zelený pásky, oni jsou víc jakoby na rádius, vhodnější, že drží rádius a jsou pevný. Takže teď momentálně je tady nemám, jo. Musím si zase vzít od Artura. Takže samozřejmě podle pásky nejdřív předrýt, udělat si tu vodící linku a potom to dokončovat některým z těchto rydel, jo. Samozřejmě čím to rydlo je ostřejší, tím víc hrozí, že vám to může ujet jakoby, jo, mimo. Neříkám, že s těma ne, to taky, jo, ale mě právě až tak ty úplně brutálně ostrý rydla nevyhovujou, jo. Takže tohle to bylo zopáčko takový teda to na ty, na ty rydla. Říkal jsem si, když to dneska vysíláme a ta diskuze tam padla, takže to v rychlosti jenom ukážu tady. No a pojďme se podívat, teda než ještě tady budou nějaké na mě dotazy. Jasně, chápu, to já dělám výhradně pro Dovi letadla, ty váleční mě moc nechytlí, jinak na tebe koukám dost pravidelně a co? Ježiš, tak to mám zase zkoumeno a děláš to dobře, děkuju, Adame. Ale jo, samozřejmě, jo, není to vůbec o tom, že já bych se vyhýbal proudovým letadlům, rourám jako takovým, vůbec ne. Vůbec ne, prostě je to o tom, že co momentálně přijde novýho, co mě je doporučeno, abych udělal inbox, tak to vemu a ten inbox udělám, že jo. Takže pojďme se podívat na ty live kolory. Tak, pojďme se na to podívat, jo, live color. Oni teda nemají už vůbec teda svoji oficiální stránku, ale mají, je to tady na Astromodel. A tady máte kompletní nabídku live coloru, jo. Všechno, co vlastně dělají jednotlivé barvy, jo, dělají se matné základní barvy, jo, celkem, nevím, přes 30 druhů. Potom se dělají základní lesklý, těch je míň, nějak kolem 20. A pak se dělají autentické odstíny přímo na jednotlivé letectva, na techniku a tak dál. A těch je asi nejvíc. Jo? Když se podíváme třeba tady na tenhle ten set, jo? Tady vidíte jenom sety na letectvo. Tady máte na americký moderní Adame, jo, zrovna vidíš tady. Dělají se ty na moderní americký letadla. Pak tady máme nějaký Luftwaffe, jedna sada, druhá sada, pak Itálie, RAF, britský, americký, druhoválečný, francouzský. Pak máme tady třeba i na německý z první světové války, pak je tady další sada americký moderní letadla, které lítaly v roce 1960 až 1970. No a pak už tady začínají jednotlivý, samozřejmě můžete si koupit ty autentické odstíny i jednotlivě. Takže potom samozřejmě dělají primery, dělají tady přímo sady i na techniku. Já tady dvě sady na techniku mám. Tady to vidíte.
Jo, German Tanks, NATO Vehicles a tak dále. Docela taky velkou nabídku mají Izrael, sovětský, já nevím, tady vyloženě kamufláž s Oliver Drab, Afrika a Balkán, British Tank, US Army, jo, Azaz. Azaz potom začínají, jak vidíte, jednotlivý odstíny, autentický, který si můžete pochopitelně koupit samotný na bojovou techniku. No a takže dělají, co dělají dál tady, no, štětce, live core, bundle, to budou nějaký bundle, nějaký sety, kde budou nabundlovaný, předpokládám. Jo, takhle, aha, to jsou... To jsou, kde je víc, samozřejmě víc nějakých přípravků nebo barev s výhodnější cenou. No. Jo, a dělají taky, samozřejmě jsem zapomněl, třeba sady na figurky. Jo. A taky docela dost, koukám, že jich mají veliký výběr. A to nejsme jako jo, zdaleka na konci, teď je tady samozřejmě další stránky. Z časových důvodů asi vidíte, už je 3/4 hodiny za náma. Potom dělají i na vlaky, jo, prostě na mašinky. Tady Trains, Color Set. Pigmenty dělají. Takže ta nabídka primary, to jsem říkal, ta nabídka je opravdu velká. Já teda tady mám, co jsem dostal na test od Aleše Richtaříka, s tímto ho zdravím, dvě sady German Tanks, druhá světová válka, set 1 a set 2, takže tady vidíte, jaký barvy v tom setu jsou. V každém setu jsou je 6 barev. A pak mám tady jednu sadu na Luftwaffe, je to už ta sada barev na ty Luftwaffe letadla na konci, který končili, už vlastně končila válka. Jo. RLM 74-75, tak to samozřejmě ještě tak. Samozřejmě 42. rok, kdy se začaly tyhle ty odstíny používat, ze spodu RLM 86 a potom už RLM 81, 82, jo, to jsou, já nevím, švalbina a tak dál. Ty, co už potom, nebo už ty Messerschmitty, já nevím, Káčko, nějaký ty G10, Henko 163, Salamander a tak dále. A tady vidíte, kolik se tady mají nějaký, jo, tady jsou jenom teda ukázaný zrovna tři další z té nabídky. Co je důležitý, co říkám úplně na začátku, určitě použít originál, teda tu chemii. Tak tady máme originál ředidlo, cleaner na vyčištění pistole, dělají teda tady tenhle ten bílej primér, protože ty barvy jako odstínově nejlíp se zachovají na bílým primeru a takzvaný takový něco jako, jmenuje se to teda Thickener, tuším, Thickener. Je to něco jakoby zpomalovač shnutí. Oni se to teda nazvali to thickener, je to, má to lepší průtok barvy a nezasychá to na špici jehly. Jo? Já jsem si nějaký svůj poměr samozřejmě vyzkoušel, který by mě nejvíc vyhovoval, který vám tady předvedu. Vemu si tady Káčko.
čtvrtku samozřejmě overtress balení od Edy. S tímhle tím musíte opatrně. Jo. Já jsem si to otestoval na 20 kapek tohohle ředidla. Dávám jednu kapku toho Thickeneru. Jo. Pokud ho dáte víc, už vám to docela ta směs, myslím směs Thickeneru s Thinnerem zhoustne. Má to tendenci víc a víc zhoustnout. Jo. Takže s tímhle tím opravdu opatrně. Já si tady očistím izopropanolem ty křídla. Tady je to opravdu, není nikde žádný masná daktylka a tak dále. Samozřejmě tohle dělám pokaždý, ať to stříkám čímkoliv, jo. A doporučuju a víte to, že jsem to tady říkal už hodněkrát. Tak, to máme umytý izopropanolem. Primér. Tak, 20 kapek, jak jsem říkal, na 20 kapek. Thinneru, Life Color, dávám potom jednu kapku toho Thickeneru. Sedm. 8, 9, 10. Jedenáct, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, jo. Schválně to takhle dělám pro vás. Normálně bych to asi už míchal si, jak to dělám, když stříkám přímo v kalíšku v airbrushi. A tohle to je dobrý si udělat zase zvlášť, já to mám udělaný tady, ne, tady to mám udělaný zvlášť, Life Color Mix, kde jsem si to spočítal na tuhletu lahvičku, thinner plus ty kapky. A tohle už bych normálně teď, kdybych šel stříkat Life Colorama, dal do kalíšku airbrushe a přidal barevný odstín, jo. Teď si tady teda dáme trochu toho primeru taky. Samozřejmě zásadní věc, jo, kterou jsem nezmínil. Na jejich stránkách jsem třeba nenašel už vůbec ten Thickener, ale dozvěděl jsem se, nějak jsem o tom pátral, a zjistil jsem, že se to dá nahradit, ten Thickener, je to doporučujou čeští modeláři, co dělají s Life Colorama, že na to funguje bez problémů tady tenhle ten zpomalovač od Agami na ty akrylové barvy, jo, na ty s tím modrým vrškem. Tenhle ten zpomalovač zasíchání barev, takže tohleto je odzkoušený modelářema na jako zpomalovač na Life Color. Na Life Colory. Takže to jenom jsem chtěla říct. A potom pochopitelně ty barvy můžete samozřejmě stříkat na jakýkoliv primer matnej. Lesklej ne, jo, lesklej je špatně. Na jakýkoliv matnej primer super, super podklad pro ty Life Colory. Tak, já mám tady 20 kapek.
na Lifecolorech je super, že dělají i sety na lodě. Třeba, to jsem se nezmínil, a byli tam. Máš pravdu, Dušané, díky za připomínku. Že dělají sety na lodě, třeba US bitevní lodě druhé světové válce, sety na letadla dělá kde kdo, ale lodě se těžko zhání. Je to pravda? Je to pravda, já jsem je možná tady... Jo, já jsem je neukázal. Tady jsou. Musím je ukázat, protože ta připomínka opravdu stojí za to a já za ní děkuji, Dušané. Takže tady jsou sety na lodě, jo, a není jich taky teda, jak píše Dušan, málo, jo. Jsme na první stránce, máme tady ještě nějakých pět dalších stránek. Oni teda samozřejmě potom pokračují zase autentický odstíny, jo, takže v součtu těch barev je hodně, ale sad tady vidíme, já nevím, 4, 8, 8, 10 sad. 10 sad na lodě, jo. Takže to jsem zapomněl říct, že i na lodě se dělají, což je docela zásadní. Tak, mám 20 kapek a teď si vezmu ten Tikkener. A jednu kapku Tikkeneru na 20 kapek. Je to taková zvláštní, takový mlíko. Nevím, jak to bez zápachu. A jednu kapku dáme toho Tikkeneru na 20 kapek Tikkeneru, jo. Tak. Možná byste si řekli, je to málo. Není to málo. Jo, mám to vyzkoušený a funguje to dobře. Tak, mezi si rozmíchám teda tohle. No a doporučený poměr. No tak já samozřejmě míchám od oka, ale doporučuje se, když už to máte takhle jakoby nachystaný, jo, tak jedna ku třem, jedna ku čtyřem, jo. Jedna ku pěti jsem někde čet. Já mám teda 20 kapek a dáme si tam 5 kapek barvy. Teda barvy. Teď samozřejmě nejdřív ten primer. Zapnu kompresor. Jedno víc. Takže máme nachystaný primer. Si tady triplexe, tam je 0,25. Vstříkneme si tady třeba ty spodní křídla. Samozřejmě po tenkých vrstvách.
já to nechám schnout. Je to teda za chvíli suchý, jo? Je tam výhoda u těch live kolorek, že jsou i hned suchý. Tady se si vemu do druhé pistole. Dneska jsem si řekl, že vám ukážu taky jiný druh pistole. Tady tu tam jí. Je tam 0,2 tryska. A ukážeme. Funguje to. Dost to ještě nikdy neskoušel. Tak je to tak, že máte polohu první a slyšíte, cítíte zarážku takovou jemnou, takovej, že to teď pouštíte vzduch a pak jak víc zaberete, už vám jde barva. Jo? Je potřeba samozřejmě pro ty, co jste zvykli na klasiku, si trošku na to zvyknout. Já jsem docela s tím měl ze začátku takový neže problém, ale než jsem si na to zvykl, ale je to taky super. Jo? Já do ní dám tady ten bílej Mr. Hobby Aqua White. To si nastříkáme druhou stranu. Vy jste viděli, jak to vypadá i na jiným primeru. Jo, tady ten. Ten Thickener je zhušťovadlo, který se údajně používá při natírání štětcem. No, údajně ne, nebo údajně asi taky. Ano, chápu, že je to, dává to smysl, protože já, když jsem si to všechno, jakoby jsem si hledal nějaký ten svůj poměr do pistole, tak samozřejmě ano, pokud dám víc toho Thickeneru, tak je to víc a víc hustý v tom Thinneru, jo. Takže ano, protože ty barvy jsou fakt řidoučký v tom, takže ono to smysl dává, že když je chci potom natírat štětcem, tak čím víc tam toho Thickeneru dám, tak budu mít tu barvu, ona mi bude housnout a můžu ji samozřejmě natírat štětcem. To je pravda. Ale pokud to chci do pistole, tak ten Thickener tam taky trošku prostě sedat musí, aby to nezasýchalo na špici a lépe se ta barva jakoby rozlívala. A to je vlastně funkce každého zpomalovače schnutí, dá se říct, že jo, že... Tak. Takže teďka stříkám Mr. Hobby. Aquaus. No, vidíte, že to taky hned samozřejmě nemůžete to valit na sílu a snažit se to pokrýt hned. Když stříkáte bílej primer na šedej plast, tak se vám vždycky bude ze začátku zdát, že to nekryje. Tak, teď zase beru zpátky Life Color Primer. Tady už samozřejmě to je... No.
Tak. Necháme zase chvíli schnout. Samozřejmě můžete si pomoct jenom vzduchem, to schne fakt rychle, ty light kolory. Bych asi měl jít sem na detail. Tady vidíte, jak ta mapa jde, jak ta mapa mizí a vlastně vyzkouším to takhle. Teď vemu ještě teda ten Ganze. Se mi zdá, že ten, možná se mi to jenom fakt zdá, že ten life color teď v tom druhém stříkání už začal víc krýt. Nevím, možná je to jenom můj pocit, ale... Tak, necháme chvíli. Dotazy. Life thinner není, life color thickener není flow impaired a do barvy na běžné stříkání nepatří. Thickener je již sám název, napovídá zahušťovač, ano. Ale doporučují ti, co já jsem neříkal, že to je flow impaired, to ne, že to je jakoby, aby to nezasychalo na špici a doporučuju to tam právě jí trošičku dát, aby se zaprvé to teda nezasychalo na špici, ale líp se rozlívala ta barva, aspoň to doporučujou. No. Já osobně bych přijal aj přidal tomu kompresoru. Já nevím, uvidíme, až začnu stříkat barvu a nějaký detaily. Já tam mám pořád stejně nějakých těch něco kolem jednoho baru, něco málo přes. Když děláš inbox u Edwarda, ten moc nemá v nabídce proudových letadel a Artur, ten určitě ano. Ano, víc, určitě jsem víc, nebo ne, že víc, no tak pokud je samozřejmě na daný měsíc nějaká novinka, vypadá dobře, že to je i to proudový. Měl jsem tady jako docela dost proudových letadel, co si pamatuju. A Eduard samozřejmě, tak teď jede aktuálně ty BF-ka ve 280, ale taky samozřejmě má dělá reedice, třeba proudový dělal teď Albatrose, že jo, na podzim. Až se někde letos potkáme, tak chodím třeba letos na idei nebo někde jinde. Jo, můžeme pokecat, jasně, Adame. A je tady Honza Merhout. Ahoj všem, zdravím Plastic Leveling. No ne. To je překlep asi, to jsem Plastic Modeling, Honzo. Jen tak Honza Merhout tady, to ještě samozřejmě jednou řeknu, až se budeme loučit. Tady bude hned po Zdeňkovi Šebestovi za týden, 2. února, už budeme v únoru a bude tady Honza Merhout. A pojedeme tady auta. I on si pro vás nachystal, nebudu to vůbec prozrazovat, to budete koukat, co si pro vás nachystal. No, takže i ten samozřejmě už je jasný datum toho 2. února, to bude Honza Merhout a auta. Taky jsem zapomněl pozdravit kytaření, ti už mají 1319 členů, takže se to přeci jenom pomalinku blíží k tomu těm 2000, no. Takže jak to vypadá, no, tak ten life color už je suchý, ten primér.
tenhle samozřejmě suchý není, jo, ten Ganze. Takže já tady ještě mám trochu v pistoli toho live coloru a dostříknu to. Tak akorát mi to vyšlo na tu půlku křídla. Tak a teď tady ten... Tak, nastříkal jsem ještě tady ten vrch křídla zbytkem toho Ganze. No a pak pochopitelně máme na vymývání airbrushe přímo Original Cleaner. Life Color. Vymývám teda, vyčistím pistoli. Musím teda říct, že ten Life Coral Cleaner, ten je teda perfektní. Ten fakt jako... Zase mě přijde úplně, když si k němu teda přivoním, jo, že je zase úplně jiný než všechny ostatní, co se týká... Jako ne, není úplně vůbec jako nějak agresivní, že by smrděl, to ne. No, dívejte, jo, pistola super vymytá. Tak. Schválně to teď zkusím vymýt ten Ganze. Co mi trochu vadilo na těch live kolorech je, že jsou dost citlivé na otěr. To budou, určitě budou. To většina každých tady těchhle těch akrylů na té vodové bázi, řekněme, že jo. Což u lodí je problém. Chce to třeba trup rovnou zalakovat, jinak se i běžnou manipulací ošoupá. To je jasný. U lodí, no to bude i samozřejmě u techniky, i u letadel, že jo.
nejlépe potom, jak je hotová, je hotový kamufláž, tak zalakovat. Tak, máme vymytý, vyčištěný pistole. Tak a... Já se podívám, ten Life Colorový primer, ten už bude 100% suchý. Si myslím. S tím Gunze ještě určitě ne, ale... Jako když se podíváte, tak má i... Máte kameře moc, tohle je Life Color a tohle je Ganze. Přijde mi, že trošičku je víc bílej, ale to asi je sem jenom. Ale ten povrch je pěkně sametovej. Tak, já si tady vemu teda, když už jsme na tom spodním křídle, řekněme, samozřejmě nemám tady žádný stínování, nemám ani ten. Crash shading. Dívám se, jestli bych tady něco neudělal aspoň. Ne. No. Zkusím tady v rychlosti udělat pre-shading s nějaké tady té tmavě, hodně tmavé, modré, americké námořní, černé určitě bych na spodek na RLM 76 nedával, když i tohle bude teda asi hodně tmavý, no ale... Vemu na to real colorku. Rovnou takhle do kališku uděláme, že ono by to bylo dobrý udělat, aby to vyniklo trochu potom, jak budeme stříkat tu Life Colorku, tu RLM 76 dolů na ten bílej primer, ještě obzvlášť. Tak, nějaký papír. No, dívejte, že ono i tady s touhletou pistolí krásně děláte háďátka, jemňoučky. To mám tam, nemám, no, mám tam ten přední kryt. Tak já točka, takže jak to tady je? Tady jsme říkali, že je Life Color a tady už je skoro suchý vlastně i ten Ganzel, to je skoro stejný.
Tak, takhle jenom v rychlosti uděláme pre-shading. Dělám to teda, no možná jste si to nevšimli, tady tím real kolorem, jo, dark se a blue. No, myslím si, že by to... Tak. Takže teď si vezmeme teda Turelem 76. Je to velký problém, protože lodě se typicky staví velmi dlouho a lakují se postupně, takže se již nalakovanými díly delší dobu ještě následně manipuluje, jasný. Civilistom zdar, těším se na stream, jsem zvědavý, o čem bude. No to přišel. Jo, takhle. No, reaguješ na Honzu Merhauta. Milo, máš zlatý ruce, ty bys v pohodě stříkal i balakrylem. Viděl jsem to na vlastní oči. Nevadí, tomu surfu už, že není úplně suchý, hned se na to patlá pre-shading, já bych to nechal 3 hodinky zaschnout. Nemusíš, Honzo, já jsem to zkoušel, jestli to je fakt suchý. A jsou barvy nebo primery, které jsou opravdu suchý. To je normálně suchý, tam neuděláš daktylku. Tam neuděláš daktylku, jo? Takže nemusíš čekat 3 hodiny. Pokud máš surf, tady teda máme, že jo, tady máme ten Life Color, je suchý, a tady je teda ten tenhle Ganze, a je to normálně suchý. Samozřejmě jsou primery, který schnou díl, tak ty nemůžeš tam, nebo neměl bys tam valit hned pre-shading, jo, ale u těch zrovna teda, když jsem použil Life Colorový primer a Aquaus od Ganze, ten vlastně ten nesmradlavej, tak je to opravdu suchý. Takže teď si jdeme stříknout Relema 76. Dobrá, fakt dobrý typ pistoli taky, jo, na tomhle principu. Za mě můžu jedině doporučit, jo.
pokud o tom někdo uvažujete, tak taky jo, jak si na to zvyknete, je to zas trochu něco jiného, samozřejmě, než když se mačká z vrchu vůbec to ten pohyb potom té pistole, ale Relema 76 jsme říkali. Já potom tady vemu i z, jinak abyste viděli, jo, že tam je 6 teda odstínů, ty co jsou tady. Já potom vemu na to horní křídlo i něco tady z těch odstínů té techniky. Klidně si bojovkáři řekněte, který odstín tam chcete, abych na to horní křídlo třeba stříknul. Ukážu vám to ještě takhle, co tady mám za odstíny. Takže klidně do té doby, já ti budu stříkat to v Relema 76, to spodní křídlo, ale můžu vám tady předvít samozřejmě některý odstín z těch bojovkářských odstínů. Takže mi klidně napište, který odstín chcete vidět. Ty barvy, mimochodem, teda, já to utřu tady. Opravdu, jak už tady zaznělo, jsou fakt řídky, jo, jako takhle. Tak, použijeme teda zas tuhle pistoli, pak si vemu nějakou levnější pistoli, třeba klidně, zkusíme to i nějakou. Já tady mám vlastně ten dárek pořád, samozřejmě, to se nedává pryč, když dostanete dárek na Vánoce. Mám tady tu Fendu s tím bočním, tam je, co tam je, 0,3? Co mi to ten Oliver? Jo, 0,3. No, jsem na to zvědavej. Klidně to s tím zkusím. Jsem si ní dlouho nestříkal. Myslím, že naposledy na Moravě jsem byl o vánočních svátkách. Uvidíme, co to udělá. No, nicméně, teď už bych to teda nemíchal asi zas v tom kalíšku, jak jsem vám předváděl s tím primerem. Postup je stejný, ale já už bych použil teda ten mix, co mám tady nachystaný. Jo, smíchaný do toho tineru úplně ten minimální tikener, jenom proto, aby to... A dáme teda... Dáme 20 kapek a pak namícháme to jedna kutře, dáme 5 kapek zase té barvy, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. No, já teda nejradši kapu tady tím kapátkem. Nebo kapátkem, tou špachtličkou, tím rendlíčkem malým tady. Jeden. Dva. Tři. Uvidíme. No, to je to, co se nemělo stát. Mi to tady trochu... Tak, probublám. Relema 76. No, začneme teda na této straně, kde máme primér od Life Coloru.
Takže zase práším nejdřív. Tak nějaká takhle první tenká vrstva. Samozřejmě můžu to už takhle tím vzduchem, to jde vidět, jak to schne. Co tady máme za dot? Levkory jsou tak řídké, že když jsem neměl ředitel, tak se dali normálně stříkat rovnou z kelímku. Trošku hustší než záhodno, ale když se tomu pomohlo tlakem, tak bez problémů. Bohužel už musím mít zase super stream, zbytek si dokoukám zítra ze záznamu, tak se mějte hezky, bando. Tak ahoj Martine, dobrou noc. No, pojďme si teda pohrát teďka trošku s těma panelama. No, jako máte to super, musím říct, samozřejmě se s tím stříká perfektně, protože nevím, jak to vidíte na té kameře, ale jde to dobře, no. Frytky. Nevím, jestli ještě vám to mám dát blíž. Takhle se mi to bude hůř stříkat, ale zase. No, mám tady trochu zbytek barvy, zkusím to nalít do té Fendi. Co to je, uvidím, jak se s tím popere.
Tady teda připomínám, že 0,2 je hlas trysko, tady 0,3, jo. Tak pojďme si to, co to udělá v té pistoli. Sám jsem na to zvědav. Tak. Nejdřív teda zkouším samozřejmě někde bokem, že v tom bílém papíru to moc nevidím teda. Občka na té rukavici. Co to dělá? No pojďme si teda ukázat druhou stranu třeba nejdřív takhle jemně. Zase udělat tenkou vrstvu. Standardní první zakrytí pre-shadingu. No. Uvidíme. Tak tady už vidíte, jo, že už jsem teda prostě ten pre-shading, už jsem vystříkával ty panely samostatně tou tamní, s 0,2 tryskou. Teď teda jsme začali tou Fengdou BD, co to je BD, 134. A pokusím se s ní taky samozřejmě trošku detailně stříkat. Je tam teda 0,3 tryska, no. Já už to vlastně můžu vzduchem. Teď to suším teda. Ještě by si to zasloužilo trošku. No, půjdeme teda zkusit. Ještě to teda osuším. No, já zkusím teda vystříkávat samozřejmě panely. Nevím, jak to vidíte, ale jde to taky, jo. Je to samozřejmě zase jiná práce, než s tou tamí.
zkusím sundat ten přední. Co to udělá třeba na krytky? Jo, úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Možná pro někoho z vás, kdo si netroufáte ještě na cit, tak třeba zkusíme si, jak tady funguje ten doraz. To jsem nikdy neskoušel na téhle pistoli. No, mám tam nastavený doraz, že budu třeba teďka, řekněme, vystříkávat nějak ty krytky. A jo. Otázka je, jak vy to vidíte. Já to chci snažit nějak ještě tady. Nevím, jak to udělat pro vás. Vidíte to, jo, mám doraz. Nebojím se vůbec. Vystřikávám. Jsem na doraz a funguje to. Jenom pro vás, abyste věděli, jak ten doraz tady maká. No. Takže já to zase povolím, já jsem zvyklý stříkat prostě bez dorazu. No a pojďme ještě teda. No, je to jako, já nevím, já to si snažím. Nevím, pokolikáte od Vánoc, co se mi dostal s ní stříkám, já nevím, jestli po čtvrté, po páté. Ale jako normálně se chová, no, zatím. Takže teď jsem třeba úplně vystříkal jenom tady tu krytku, jo. Můžu vám říct, že teď samozřejmě to nemám kde ukázat, jo? Ale myslím si, že i na stříkání detailů, hádků, fleků jsou ty live colory jakoby určitě budou skvělý. Jo? Já teď nevím, můžu to vyzkoušet na tom tmavším odstínu, který si vemu. Napsali jste mi nějaký tady, jestli chcete vidět přímo. Milo, tobě by to šlo i s fixírkou skvěle. Samozřejmě mám na mysli jedině tu od Tamia. Máš to pěkný, ostatně jako vždy. Děkuji. Michal Miška Nosal, bez mučení dneska vidím kulový. Ty horní plochy, prosím, něčím tmavším. Dobře, tak jo, něco tady vyberu, jdu na to.
To je samozřejmě, já jsem to schválně udělal, protože ten to BF-ko prostě má ve spod tady tu RLM 76, jo, tak proto jsem to chtěl tady ilustrovat nebo demonstrovat spíš na tom bílém primeru s rychlým prostě pre-shadingem a to. Ale dobře, tak pojďme si tady vzít teda něco tmavšího. Já to teďka kvůli času asi nebudu teda vystříkávat z toho, z této pistole. Tak a tak a vemu tady tu mám totiž jedinou vymitou, tak vemu tu zase ten triplexe 0,25 a jinak ten povrch krásněj, sameťovoučkej, heboučkej, nádherný, opravdu nádherný. Fakt je to super, a už je to suchý teda, musím říct, jo. Tak. Gelb Brown, nabímu třeba tady tu Gelb Brown u A203. Třeba tuhle. Gelb Brown, žluto hnědá. Toho vršku by to nespadlo do toho do kališku. Je pravda, že by to chtělo alespoň ten podkladový papír vyměnit za tmavý, nebo alespoň jako z krabice, ta bílá zabírá větší plochy obrazu, rozhazuje vyvážení, ano. Už to teďka udělám tady zase, jo, dáme teda 20 kapek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20. Tak a tak zase jedna ku třem. Tak, jdeme na to. Takže live colorka na techniku, odstín. To není odsud, to je odsud. Blum.
Tak. Začíná mi se tenkou vrstvou jako v předchozím případě. Tak, nějaký dotazy. Ještě si zapnu teda stůl. Suším. Když budeme říkat jenom teda jako ty barvy se chovají úplně perfektně. Suším. No a můžeme si hrát samozřejmě zase
No, musím říct, že teda absolutně žádný problém, jo, s tím stříkáním. Vůbec žádný problém. A ten povrch je teda skvělý. Samozřejmě, jak tady psal Dušan, potom na odírání jako bacha, že jo, ono chce udělat si kamufláž a nastříkat to lakem, což samozřejmě děláme vlastně téměř u všech barev, že jo, no, ne že hned, samozřejmě u C-ček, takovýhle těch odolnějších lakverů, to samozřejmě, tam to nehrozí, jo, ale já jenom tady chci, že ta kvalita během toho stříkání, že by se něco změnilo, to teda vůbec ne. Furt to stříká stejně, nedělá to vůbec nic. A hlavně ten povrch teda, jo. Ten je superovej, to je fakt skvělý povrch. Tak se na to podívejte. Je to suchý už úplně suprově. Opravdu to schnutí teda to je až neuvěřitelný. Já navíc, když si pomůžu s tím vzduchem, no, co by se týkalo potom samozřejmě nějakých fleků na bokách trupu, řekněme do té RLM 76, tak samozřejmě tady to chce odstříknout trošku. Řekněme, že děláme flíčky na bokách trupu. Tak musím dopřenout tu ruku, no. Tak vím, co to bude dělat, když sundám ten přední difuzor. Samozřejmě můžeme vyzkoušet ty live kolory. Já teda nejdřív nakreslím ten flek a pak ho vybarvuju prostřed.
No, kolik hodin? A, 10. Suchý. Normálně je to suchý. Taky no, takže co říct závěrem? No, když to zrekapitulujem, tak chemie od Life Color dobrá. Někomu samozřejmě může vyhovovat, ať už, jak tady říkal Dušan, je tady spoustu výběr setů na lodě, na figurky, na bojovku. A dělá se s nima dobře, no. Za mě bez problému. Jo. Takže určitě to nejsou vůbec špatné barvy a už jsem slyšel i od pár modelářů, že odstínově jako by docela věrohodný ty autentické odstíny. Jo, takže za mě jsem žádný problém vlastně nenašel. A vám, co jste to chtěli vidět, jsem si odfajfknu další typ barev, o který jste si nějak vlastně psali, že chcete vidět i jak se dělá s live kolorama. Takže je 10 hodin večer, no, takže to zase uteklo. Já vám moc děkuji za přízeň, že jste tady se mnou byli. V pátek nezapomeňte, no, asi nezapomenete, že tady bude teda fakt pecka host, protože tady bude Zdeněk Šebesta a nachystal si. Já už tady se dívám, jak mi tady se mnou loučíte. No, takže Zdeněk Šebesta tady za 3 dny v pátek, v 8 hodin večer. Nachystal si pro vás docela zajímavé věci. 2. Honza Merhaut, 16. Michal Hradecký, MH Models. Vy, co nemáte ještě odběr, tak jo, máte ho tady. Dejte mi odběr, dejte mi like. Všem děkuji, co přispíváte na tvorbu tohoto kanálu. Ještě jednou, už jsem děkoval na začátku. Děkuji i teď. No a co říct závěrem tady od vás? Jestli tady máte někdo ještě na mě něco konkrétního, nějaké resumé porovnání vůči jiným akrylovým farbám, lepší, horší? No, dobře, když bych to měl srovnat, řekněme, s vajechama, co jsme tady ještě měli, s Tondou jsme tady stříkali, s těma AKčkama třetí generace, abych teda byl konkrétní, pochopitelně s těma dle, plus teda samozřejmě vajecha. Testoval jsem teda Agami tady, že jo, taky. Akryly, pokud se teda bavíme vyloženě, jestli jsem to dobře pochopil, to rezumé týkalo se ti, předpokládám, šlo ti o to, že jo, jenom porovnání s akrylovými barvami, jasně, protože ono by bylo to samozřejmě porovnávat i s lakvérama. No, co bych řekl? Tady pokud se to dobře namíchá, s tím thinnerem, ty live kolorky, stříká se s nima úplně bez problémů. Já nevím, co bych povrch určitě daleko lepší než s vajechama, to bezesporu. Tenhle ten povrch je teda taky perfektní, ale tady bych upřednostnil povrch perfektní a hlavně hned suchý. Hned suchý, pomáháte si s duchem pistole a fakt můžete hned, dáte primer. Pokud nemáte primer originál Life Color, ukazoval jsem teda tu alternativu tady tímhletím.
Aquas od toho Aganze, ale samozřejmě nejdůležitější je, že ono to nejde vůbec s tím stříkat na plast, jo. Musí to mít prostě matný základ, jo, ty life colorky. Takže za mě super povrch, lepší než u vajech, to určitě, a je to hned suchý. Hned je to suchý, když si pomůžete ještě navíc duchem. Dívejte, že já tady neudělám daktylku, a to jsem stříkal před chvílí, neudělám, jo. Samozřejmě jako každá akrylka, obzvlášť tadle, nebo si obzvlášť, ono u těch akrylových je to všeobecný, že jsou háklivější na oděry, jo. Takže samozřejmě pohrát si s kamufláží, jak jste spokojení, tak už na to dát ochranný lak, to jsem nezmínil, samozřejmě Life Color dělá i laky, jo, satin, mat a lesk. Takže, ale samozřejmě to nechci říct, že musíte vyloženě použít laky od Life Color, jo? Takže jakýmkoliv lakem samozřejmě to přestříkat. No a co vím, a někde jsem to i četl, říkal mi to Marcel na Discordu, ta věrohodnost autentických odstínů je teda prej jakoby fakt skvělá, jo? To se říká u Life Colorek zrovna teda, že ta autentičnost je opravdu jakoby věrohodná, řekněme. Takže pokud já bych teď, já nevím, no jak to říct, no prostě, pokud já bych teďka šel stříkat, nevím, nějaký, tady třeba tohle kurfista, toho BFK, tak bych si úplně v pohodě vzal ty life colorky, co mám tady tu sadu, a celý bych si ho klidně s tímhletím celý to zkusil nastříkat. Jo. Otázka je, jestli se teď někdo z vás rozhoduje, že buď přejde z lakveru kvůli smradu na akryly, nebo že chce jenom tak si vyzkoušet akryly. Za mě jsou ty life colory fakt dobrý. Fakt dobrý, dělá se s nima suprově, nezasychá to na špici, můžete krásný, jemňouký detaily s tím stříkat. Takže to je asi takhle ta závěrečná, to závěrečný nějaký, na nějaký závěrečný můj pohled, no, na ty life colory. Pane profesore, už je čas. Jo, už byl čas, no, už jsem to přefikl. Přetáhl teda. Otázka mimo téma, můžu se zeptat na zkušenost s porovnání barev Gunze C a Tamiya LP? Já bych řekl, že je to téměř to samé. Tam oni se chovají oboje super, ty barvy. Možná jsou míň jakoby, no nejsou až takhle. Oni mají jinou trošku recepturu, co se týká toho prvního, jakoby toho, nechci říct smradu, jo, toho, jak jdou cítit. Cčka samozřejmě jdou cítit víc, ale taky je otázka, čím to ředit, jo. Tak když budu tady na tohle přímo, že jo, to s tím už to ředidlo přímo už tím zpomalovačem, je to přímo určený lakové na ty, už tady to je napsané, jo, lakové thinner, lakverový ředidlo s retarderem, třímá na ty LPčka třeba, tak samozřejmě no, je trošku, taky je cítit, ale třeba není cítit tak, jako ten leveling, jo. Nehledě na to, když se vám třeba stane, že si ten leveling vylijete na stůl, ale to potom vám smrdí tady docela dlouho, jo, ale ve spojení tohle a Cčka samozřejmě, no to je úplně, jo, je to cítit, je to rozdíl, je to opravdu rozdíl v tom celkové, v tom zápachu, řekněme, no. Takže, jestli se tady ptáš, kvality stříkání obojí je na jedničku, bych si troufal říct úplně super, LPčka tam je a Gunze C. Jediná nevýhoda mezi LPčkama a Gunze C, oni nedělají autentický odstíny. Tak jak XFka nedělají autentický odstíny, tak LPčka taky ne. Oni vlastně dělají téměř ty samé odstíny, co jsou v XFkách, dělají v LP. Jo. Ale zase Gunze dělá autentický odstíny. Jo. Takže
To je zásadní rozdíl, ale práce s něma, s obouma si troufám říct, že je úplně stejná. Jo? I téměř stejně namíchání poměru ředidlo barva. Jo? Takže tohle to je můj pohled. Asi jsou live colorky také dobré, že se ani nevnímá čas. No, je to tak. Pane profesore, bude zvonit. Ano, už zazvoním. Už to mám tady nachystaný. Musím ještě ze zdvořilosti se s váma rozloučit. Co bys dělal, kdyby si rozetřel prstem mokrou barvou? Jak dokazuješ, že je suchý? Co bych udělal? No, tak to bych musel samozřejmě buď, když by to bylo teďka na začátku, tak bych to musel umejt ředidlem, tím thinnerem, že jo? Ale já to tak nějak už za ty roky prostě, zaprvé to je vidět, už trochu. Když se na to dívám, jestli to je ještě vláčný nebo to, a vždycky zkusím tak nějak jenom, ne daktylkou, ale takhle spíš na hranu, jenom jo, a jde to cítit, jestli to už je suchý nebo ne. Moc pěkné opět, díky moc. Píše, děky Pepo, Johnny, jdeme do hostince, běžte kluci, já stávám ráno ve 4, takže asi dneska se tam s váma nepotkám. Super test, dobrou noc, děkuji Lubo, zase parádní večer, naschle příště. Příště bude v pátek se Zdenkem Šebestou. Za 3 dny děkuji Milo za stream, dobrou noc, Milo moc děkuji a dobrou noc všem. Já vám taky děkuji, připomínám trička. Připomínám výzvu, pomáháme modelářům, nestyďte se, napište mi, já se s váma domluvím, jak to provedeme, ať už přijedete nebo virtuálně. Už dneska je to fakt jednoduchý se připojit na dálku. A můžou vám pomoct ty všichni, co sem choděj, s čím máte problémy, role se otočit, bude to jenom toho modeláře večer a on se bude ptát a dostane rady. Milo moc děkuji a dobrou noc všem, Lex, perfektní, díky. Tak jo, takže v pátek v 8 hodin večer, Zdeněk Šebesta, další stream, to už bude 90. No, respektive 89. jestli jsem správně počítal. Takže se překleneme pátkem, už se bude blížíme k 100. Takže v pátek Zdeněk Šebesta v 8 hodin večer, 2. února Honza Merhal, 16. února Michal Hradecký. Vím, že jsem vám říkal, že 23. měl být Petr, co dělá stromky, dioramata a tak dál, ale ten mi dneska, tam se to posune zřejmě až na první týden v březnu. Něco mu do toho vlezlo, ale bude tady. Takže ještě jednou díky vám všem, díky všem, co podporujete tvorbu tohoto kanálu pomocí tohoto QR kódu. A samozřejmě nezapomeňte, že kdo z vás podpoří, máte další 10% slevu při nákupu v Arter Model Centrum Praha. Jo? Připomínám to, je to důležité říct, abyste na to nezapomněli. A pište mi ty trička, zadávám je do výroby, takže ať jich udělám správný počet. A klidně mi i napište, jako byste si třeba představovali barvu, když tady byl na začátku dotaz, jestli jsou jenom černý. Rád budu slyšet vaše názory, jaký barvy byste ještě třeba trička chtěli, abych vyrobil nebo nechal vyrobit. Takže mějte se fajn a v pátek večer v 8 hodin už fakt já se nemůžu dočkat, protože se Zdenkem si myslím, že to bude super a hlavně budete se ptát fakt opravdu na co chcete a on vám všechno, nechci říct, že vám všechno ukážem, samozřejmě vercek úplně sebou mít nebude, ale bude mít sebou pistole a určitě vám řekne nějaký svý fíkle, finty, takže na to se určitě připravte. Mějte se fajn, v pátek 8 hodin jsme tady dva. Ahoj.